No ty máš teď u sebe 5. Jo. No, A 7 jich máme. já jsem měl 3, 4, 5, 7, 13. 7 diamant. Loving obsidian. Tu si dělá srandu, že jsme za den našli 12 diamantů. 13. Ty už si zaprvu píšery? Ještě ne, ještě na chvilku budu kopat. Gold apple. Ne. Já chci lepší brnění. No, počkej. QB zapni já. Tak počkej. Slime ball. Volaj. Tak já už jdu. Já nedokážu pochopit, že jsem tady přehlídl, že já takhle se kopu a prostě. To mně se stalo už taky. Tak je mezi tím, co se Tady normálně kopu a takový, hele, diamant. zapni je mezi tím, Jo. než sem dojdeš. Ne, mě by sejmuli, já A nechci. chápeš, že už je půlnoc. Tak já ji zapnu. Máš zaprý t-shirty. Aha, dobrý. Kdybys našel nějaký Já brní. mám totiž i hodně žrádla, víš. Ty mě jde běhat. Hodně žrádla. Já už nepřešel, to Česku nepřešel. Kubo, k čemu je slime ball? Něčemu. Tady už to mám. Jo, kámo, já jsem chytl skeletona do koše. Fakt? Mám 7 diamantů u sebe, mám u sebe 7 diamantů. Já tohle s tom beru s sebou nahoru, ale to ji nenechám. A skočil jsem za ním do koše. Tady beru ještě tohle. Gravel nepotřebujeme. Gravel asi nepotřebujeme, Briane. Co říkám? Gravel nepotřebujeme. Co? Gravel nepotřebujeme. Ne, nepotřebuji. Tak jo. Víš, že mám toho křemleče, tady tohle je to strašně moc. To debil, on skáče na tom mostu. Tak ještě nepotřebujeme liány, ty se zase nějaký... Kubo, a ty chceš být něco jako gamer nebo nejfake, jakože nechceš, aby, jakože nebudeš točit žádný jako videa, že tam nebudeš vidět? Asi jak tak ne? Co? Spíš ne, to ne. Takže jako budeš točit videa jako Jirka Král a Hobby a tak. Ne, takhle ne, já nemyslím, já budu jako bez webky. Ty mám kuře, to se mi už tam nikam nevejde. OK, takže máme už dneska... to si děláš srandu, že už dneska máme. A budeš točit někde za kamerou? Já točím za kamerou. My už máme i portál do Nedru, kámo. Ty jsi ho postavil, Brian. Ne, ještě ne, ale postavíme. Brian ho postavil, prej. Postavíme. Nepostavil, ale můžeme to. Počkej, až tady jde postavit i portál do Nedru. Jo. I do Endu. Do Endu ještě ne. Do Endu to bychom museli... do Endu tu ještě ani nejde. To jde až v té nějaký lepší verzi. Jo. Já už jdu nahoru. Ty jsi pořád dole, já si myslím, že už jdeš dávno na to. Co si zastavil ve tvý časce? Já beru tu kůži, ta se na to sám hodí. Hodně náhradím ho toho. Hodně náhradím ho různý. Kdybys viděl můj inventář. Briane, kdybys viděl můj inventář. Když mi ho ukážeš, tak ho uvidím. No, pěkný. Pěkně plní, já nechci, aby mě zabili. Máš levelů. 17. Já budu enchantovat. Ty máš o 10 víc. Počkej, ty zombíky potom, já nám udělám vchod já udělám, aby se schovali. Ahoj. Kam jdeš?
nahoru, mám 7 diamond. Nahoru nebo dolů? Nahoru mám 7 diamond. A nahoře máme, dalších 6. Jej. Ty vypadá, jak kdyby si šel dolů trochu. Čo hovno? Já doufám. Ne, on je hovno. Kde jsou ty diamanty? Kde jsou ty diamanty? Asi si to, já nevím, asi. Kde jsou? Schovaný, když to říkám. Kde jsou? Prosím, tak kde je ta česká? Počkejte, já jsem ji viděl, jdi. A teď otoč se. A tady. Ne, to není česká. Hej, ale Briane, kde je? Hledej. Máme zombie. Zombík tam. Počkej, já ho jdu sejmout. Já mám luk. No teď jo, já taky. Já ho tam nechal. Ty si na stejný svět. Mi daj multiplayer. Tak to všechno prokopej. Ale nejde ta česká, Briane. No tak to všechno prokopej. Creeper. Hej, tam je tvůj, ne, to není creeper, to je ten tvůj hovno. Nebo jak se jmenuje. Jdi na něj zabít ho. Ne, nechce se mi. Briane, kde je ta česká? Já ti to řeknu, kde seš. Tady. Já tě nevidím zase. Tak co, relogni se. Relogl. On se jmenuje hovno. Kde je? Tam se koukal. To je hrozný. Aby se dostal do naší tajné česky. Je tady. Tak se teď nikdo nesmí koukat. No, už vidím. Se teď nikdo nesmí koukat, než ty. Kopej. No já si počkám, až se někdo... Nekoukejte se. Ne, já můžu. Ne, Já tady nejsem. Tak to otevři, oni s námi stejně nebudou hrát. Otevírej. OK, no, takže... Vezmeš si takhle železný kůlpát. Nemám. No, tak to je. A je to tady. Takhle do zdi. A nic tam nenajdeš. Dál. Máš aspoň kamenej? Vůbec nic nemám. To si děláš radu. No tak já ti hodím. On si vyrobí. Počkej, já si jenom udělám místo v čem. Tady ho máš. Jo, já jsem udělal místo jenom. Vstoupneš si do té díry. A prokopeš za sebou, ne za sebou. No, vidíš? A je tam česká. Dej do té české, počkej. Jak to mám místovat? Dal si tam? Já mám diakrů. Cože? Co? Dáš mi ho, můžu? Dej to všechno taky ještě do té česky. Za prvé mám diakrů, páčky. A dej to do té česky. Dej to do té česky, dej to do té česky. Dej to taky do té česky. Dáš Briane vypalovat železo? Sekundu, jak dlouho natáčíme. Jsi převlečený. Jo, už to Briane ukončíme. No tak už to ukončíme. Já jen naházím bordel do česky. Můj se. Čili prezentej to. Já naházím bordel do česky. Nikdo není. Počkej ještě, čekej. To je emerald, musím schovat jenom. Ještě. Dejte diamondové věci do česky. Briane! Dej to fakt do té česky. Co? A co tam mám dát? Ty diamondové věci. Dej to do česky, dej do česky ty diamond. Dále do česky diamond. Ještě ten diamond krumpáč. Dělej, dej to tam. Krumpáč. Diamond, dělej, dej to tam. Briane.
No není, dej to tam. Dej to tam. Briane, dej to tam, já už to chci ukončit. No teď jo, ale chápeš, že po videu půjdeme tu. Ne, nepůjdeme. Tak to aspoň dej mi ten krumpáč. Proč? Dej mi to, až to dívat, že tak ho dej. Ten je můj. Já ti ho vrátím, dej to tam. Nevrátíš. Vrátím, Já tě znám. Slibuju na skauta. Tak jen, můžete si vzít více. No dobře. Čestný vlčácký. Tak vlčácký. Jenom zabiju ten 100%. Ty vole. Čím tím krumpáčem? No. Kde jsi? Jo, ještě tohle je dobrý, ještě tyhle ty sugar cane jsou dobrý. Dej to do té česky, jo? A nech to tam. Už ho tam dal do česky, ten krumpík. Už ho má u sebe. Jo, aha. Tak to ukončete. Budeme ukončit. Tak pojď. Když se tomu ukončíme, protože už to máme celkem dost. Ukončte to na stromě. Už má nápad. Na stromě to. A krucinál. Kubo, vyskočte na tady. Já jsem tady pokazil něco. Ne, Kubo, ne. Já jsem tady zničil naše bambusy. Ne, znič. Pojď za mnou, Briane, pojď za mnou. Znič. Uděláme se i vodopád, pojď za mnou. A pak z něj skočíte na konci videa. Pojď sem. Briane, můžeš sem dát takovou vodu? Co? Vodu mi tam dej, počkej. Vodu si čerknu. Máme tady trochu menší problém. Jo, takhle. Já mám ještě kýbl, já mám ještě vodu. Já mám ještě vodu. Já tady chci mít velký vodopád. Ne, já mám ještě. Já chci mít tady velký vodopád. Já tady chci mít velký vodopád. Nech mi, Briane. Ty máš taky vodu? Ne. Počkej se to kde? To mám celou dobu. Neber mi, prosím, neber jí. To je moje. Ještě vodu, počkej, voda. Jo, pojď poplav ještě. Poplav nahoru. Pojď za mnou. Čekej. Jo, já ji vezmu za chvíli. Dobrý den. Dej další vodu, ty další. Pízuky. A počkej, tady nějak takhle tady. Mám lepší. Co? Nebo nějakou, že pramení voda. Kde já ten můžu? Ale nejdřív si sem dám vodu, aby jsem potom mohla ještě vypít. Tam je voda! Teď nám to do baráku. Aha, teče nám to trochu Ne, blbě. nech to. Trochu blbě nám to teče. Trochu blbě to teče. Teď nám tady... Ta tvoje. Počkej, tak já jí odstraním. Tak tam trochu odstráni, taky tam odstráni. Aspoň nám trochu ten pramen odstráni. Jak ti budu říkat, odstráň. Odstranit. Úplně celou. No, ona musí teprve odtéct. A prosím, ty jsi vzal do kýbl? Posuň tam trochu dej tam ten kýbl, kde jsi teďkon ty. Tam? Je to dobře? No to je lepší. Jo? Tam by to potom chtělo vodu, ještě tam to ještě potom zaosklíme, ještě tam to doděláme, mám ještě nápad. Já to potom doděláme. Tak já bych to... Nechci to ukončit Jo. za kamerou. Ne, počkej, to si skočíš až potom, nebo až... Já dám pak nahoru. Kuba, Já to chci ukončit. To uděláme za kamerou. Tak to já dodělám za kamerou. Já už to chci ukončit. Rychle, plaf a plaf. Mohla by si vzít kýbl vody? Plaf a plaf. Auto, konce. Jo, Ty zapustil, aha. Já potřebuji nekonečný zdroj vody. Plaf, i když se to píše jedno. Potřebuješ ten můj zdroj? Já potřebuji nekonečný... Neopolaš se. Spadl jsi?
Ne, že já mám jenom nekonečný zdroj vody a pak to tam vrátíme.